vás u dalšího dílu Malých zámeckých koncertů, tentokrát z oranžerie barokního zámku Karlova Koruna. Dnešní díl bude věnovaný skladbám Johanna Sebastiana Bacha. V úvodu jste slyšeli gavot a my se nyní přesuneme do samotného zámku, kde už na nás čeká pan hrabě Francesco Kinský dal Borgo. Dobrý den. Já se poprvé setkávám s někým, kdo má, jak se říká, modrou krev. Mě by zajímalo, vy jste se narodil v Itálii a vaše rodina pochází vlastně odtud, přímo z Karlovy Koruny. Můžete nám říct něco o historii vaší rodiny a jak jste se vlastně dostal sem zpátky do Čech? Dobrý den. Historie rodiny asi krátce, těžko budu dít všechno, ale začínáme s tím, proč a jak jsme se vrátili. Můj dědeček skutečně se narodil tady na zámku, ale potom v roce 1938, jak šel do Itálie se oženit s mojí babička Anna Maria dal Borgo Netolický, nemohl se vrátit, nebo mu bylo pak řečeno, že radši ať se nevrátí, a v tom případě zůstal v Itálii a tam se narodil můj otec a jeho bratr. A celý život žili v Itálii, tam jsem si narodil já, moje sestra, můj bratranec, respektive děti, bratr otcovi. A po restituce jsme začali se tady vrátit, se rozkoukat a moje táta, pak moje strýc se začali opět starat o majetku. Založili firma Kinský dal Borgo AS a my jsme v té době jako děti přišli jenom jednou, dvakrát za rok jako na dovolenou, ale potom jsme se rozhodli, já a bratranec jsme se rozhodli, že budeme tady žít nastálo a od roku 2012 tady žijeme. Proč se zámku v Chlumci nad Cidlinou říká Karlova Koruna? No, tak vlastně dvě důvody. První důvod, protože bylo postaveno právě pro korunaci Karla VI. V té době všichni Habsburkové císaře se korunovali nejdřív ve Víně, pak v Maďarsko a pak v Praze. Tak na cestě do Prahy, nebo myslím, že po korunaci Karla VI. Nám dělal velkou čest, že se zastavil tady a proto se jmenuje Karlova koruna. A druhý důvod je, protože Santini, když to projektoval, právě dělal ten tvar, že vypadá jako koruna. Když se podíváte zhora, ten zámek má ten centrální korpus, ty tři křídla a vypadá jako koruna. Tak jako Santini vyniká v architektuře, tak vynikal svými hudebními nápady také Johann Sebastian Bach a vy si nyní můžete vychutnat jeho slavný air. Thank you.
My se díváme na portrét vašeho příbuzného Františka Ferdinanda Kinského. V čem byl tento muž významný? Za první byl stavitel zámek Karla Koruna, kde stojíme. A on to právě stavil, protože potřeboval najednou reprezentativní sídlo, kam slouží ta významná funkce nejvyššího lovčí českého království, který dostal od Karla VI. A měl právě na starosti celý lovecký ceremoniál. Když císař přišel v Čechách, musel být všechno připraven a ten ceremoniál měl na starosti právě Vinčina Ferdinanda. My se nyní přesuneme do hudebního salonu a vychutnáme si poslední hudební vstup. Johann Sebastian Bach, Menuet a Paginerie.